77. dialog. 3. května 1999. Peter, mohu tě se vší pokorou a skromností poprosit, abys to dnes ráno převzal a oznámil nám, cokoliv si přeješ. Potom položím některé otázky jménem Michaela Maldonada z Massachusetts. Pán Ježíš Kristus, děkuji ti, Petře, za tvoji laskavou nabídku. Všechny čtenáře těchto dialogů, kteří mají potřebu klást otázky multivesmírného významu, bych chtěl poprosit o jednu věc, aby se neptali na duchovní soustažnosti různých zemí a míst na planetě Nula a jejich příslušných jazyků. Vše, co bylo v tomto ohledu odhaleno, a v rozsahu, v jakém to bylo zjeveno, je jedinou věcí, která mohla být bezpečně zjevena. V tomto čase a po určitou dobu v budoucnosti není možné o takových korespondencích nic více zjevit kvůli vážným duchovním odezvám, ke kterým by mohlo v těch zemích a v jejich umístění dojít, jakož i kvůli všemu v duchovním světě, s čím korespondují. Dokonce i nějaká menší zjevení ohledně této záležitosti by mohla být na škodu věci v zájmu jejich budoucí spásy z negativního stavu. Dovol mi, abych o tom něco řekl. Členové negativního stavu, zejména a obzvláště renegáti, se horečně pokoušejí určit, s čím a jak ta která země a její řeč soustaží. Kdyby měli možnost i schopnost toto tajemství zjistit, získali by klíč, který by jim otevřel dveře k úspěšnému útoku a k možnému převzetí moci nejen v těch zemích a jejich jazycích, ale i ve všech těch státech a místech, se kterými korespondují. Pokud bych vám tedy měl něco zjevit o takových duchovních korespondencích byť v nejmenší míře, pak by takové poznání vstoupilo do multiverzálního vědomí, jakož i do všeobecného uvědomění každého, pro většinu lidských tvorů bez jejich vědomého uvědomění. A renegáti by to poznání snadno z té oblasti vyčetli a využili pro své destruktivní účely. Neočekávejte, že tato situace brzy skončí. Je celkem možné, že pokud existuje negativní stav, kvůli vaší vlastní bezpečnosti a kvůli bezpečnosti všech ostatních všude jinde, nebude to poznání k dispozici. Zvědavost a potřebu znát tato tajemství můžete do určité míry považovat jako něco implantovaného do vás členy negativního stavu, kteří jsou na vás napojeni, bez poznání vaší pravé identity, za účelem vylákat to z vás, aby se mohli něco dozvědět o těchto tajemstvích a využít je pro své vlastní negativní a zlé účely. Jak vidíš z této situace, některé vaše otázky, i když zajímavé a podnětné, nemohou být pro vaše vlastní dobro zodpovězeny. Včera jsem vás požádal, dialog 76, abyste velmi pečlivě prozkoumali důvody v pozadí uvádění otázek, než je předložíte k mému uvážení. Jak je důležité pro váš vlastní duchovní rozvoj, pokročení a růst mít odpovědi na některé otázky. Vezmi si například znalost korespondencí, které mají v duchovním smyslu Havajské ostrovy. Přispělo by takové poznání nějakým způsobem k vašemu duchovnímu růstu, obohacení, progresi a zlepšení. Přispělo by to k zdokonalení vaší individuality, osobnosti, mentality, duchovnosti a všeho ostatního, v čem tkví vaše individualita přede mnou. A nebo je to prostě čirá zvědavost z vaší strany mít takovou znalost jen kvůli samotnému poznání bez jakéhokoliv užitku pro někoho nebo pro něco. Jak by mohlo být takové vědění využito ve prospěch všech, jakož i k vašemu vlastnímu prospěchu? Takové typy otázek musíte uvážit, než mi je předložíte k zodpovězení. Dokonce ani pro mne není snadné, když se po obdržení vašich otázek octnu v pozici, kdy musím odmítnout na ně odpovídat kvůli nějakým důležitým duchovním důvodům, nebo jednoduše pro vaši vlastní bezpečnost a vaše blaho. Věřte mi, odmítnutí jakékoliv prosby, kterou mi vy, moje děti, předkládáte, se mi nelíbí o nic víc než vám. Kdyby nebylo mé absolutní moudrosti, která mi zabraňuje zodpovědět některé vaše otázky, rád bych vám odpovědi poskytl, čímž bych vás dostal do ohromného duchovního nebezpečí. Moje bezpodmínečná absolutní láska by nechtěla nic jiného a o nic víc než zodpovědět všechny vaše otázky bez jakýchkoliv výhrad. Avšak moje absolutní moudrost pečlivě zvažuje všechny aspekty, podle kterých jsou vaše otázky kladeny,
a zejména v jaké míře by jejich zodpovězení přispělo k užitku všech a všude a jak by to bylo použito, zneužito a překrouceno kýmkoliv v negativním stavu. Nezapomínejte, z jaké pozice jsou vaše otázky kladeny. Ještě stále jste v lidské kůži, nacházíte se na planetě nula, obklopeni obrovským množstvím negativních entit, které nečekají na nic jiného než mít stejné poznání jako vy, a které by mohly využít ke zničení nejen vás, ale i celého pozitivního stavu. Chápete mne, takže opět vás ve vší skromnosti, poníženosti a pokoře prosím, abyste tato fakta akceptovali a neznervózňovali se, jestliže by některé z vašich otázek nemohly být zodpovězeny z výše uvedených důvodů. Tento výrok je také odpovědí na jedny z otázek, které položil Michael Maldonado ohledně španělského jazyka. Tato otázka spadá do kategorie těch, které v tomto čase nemohou být zodpovězeny, pokud by k tomu vůbec došlo během jeho života na planetě nula. Na druhé straně, velmi často to, co si myslíte o svých otázkách a o tom, do jaké míry mají multiverzální význam, není tím, co je skutečně v pozadí motivace a úmyslu, které vás donutili je položit. Je celkem možné, že když o něčem předpokládáte, že to má multiverzální význam a důležitost, z našeho hlediska tomu tak není. Je to buď příliš zosobněné a individualizované, anebo příliš lokalizované a bez jakéhokoliv dopadu na kohokoliv anebo cokoliv jiného kromě vás a vaší lokality. Z toho důvodu je vždy dobré zeptat se nejdříve mne ve vašem vlastním nitru nebo konzultovat svou intuici, zda by vaše otázka mohla být zodpovězena místně skrze vás, anebo pro vás individuálně bez zapojení jakéhokoliv prostředníka. Je velmi důležité, abyste se v tom trénovali a tím se vyhnuli pasivní závislosti na jakýchkoliv zprostředkovatelích. Velmi naléhavě se vám doporučuje, abyste se stali sami sobě zprostředkovateli ke mně. Je vaší duchovní zodpovědností ustanovit takovou mediaci mezi mnou a vámi. Nikdo to nemůže udělat za vás. Jen pokud dostanete náznak z vašeho vlastního nitra, že kvůli multiverzálnímu významu by měla být vaše otázka položena skrze někoho, koho jsem já postavil do pozice, aby ji položil za vás, v tomto případě skrze tebe, Petře, v takovém případě mi můžete vaši otázku předložit jeho prostřednictvím. V budoucnosti nebudou brány v úvahu žádné jiné typy otázek. Dalším aspektem této prosby je uvést do vaší pozornosti fakt, že namísto toho, abych já skrze Petra musel rozhodovat, zda si vaše otázky zaslouží mé odpovědi kvůli svému možnému multiverzálnímu významu, je vaší duchovní povinností a zodpovědností určit, zda je, nebo není potřebné, aby byly vaše otázky předloženy k mému zodpovězení skrze Petra. Znovu jste nabádáni být v tomto procesu plně aktivními účastníky, nejen pasivními přijímateli odpovědí. Tento požadavek je duchovně velmi důležitý. Jako moji praví reprezentanti na planetě nula máte ilustrovat faktory nezávislosti, svobody, spoléhání se na sebe, aktivní spoluúčastí a faktory svých vlastních příspěvků, ze své vlastní jedinečné pozice a stavu, abyste všem v negativním stavu dali správné a náležité odpovědi o povaze života v pozitivním stavu. Konec konců jejich pseudoživoty jsou založeny na závislosti, otroctví, spoléhání se na autority, na pasivním akceptování rozkazů, nepřispíváním ničeho ze sebe sama, popřením jedinečnosti svých individualit a na podobných negativních faktorech, které dusí jakékoliv produktivní a tvořivé stimuly ke konání něčeho sami od sebe. Dobrým příkladem takového pseudoživota, jenž je vrozeně v povaze negativního stavu, byl ilustrován na planetě nula v komunistických zemích a v zemích s diktaturami. Jejich poddaní byli uvedeni do postavení, kdy jim bylo sdělováno, co mají dělat a jak to mají dělat na základě nařízení stranických funkcionářů. Bez takových nařízení by se nikdo neodvážil pohnout ani prstem ze strachu, že bude potrestán, degradován anebo dokonce uvězněn. Vy jako moji reprezentanti nechcete být ve stejné pozici v důsledku pasivního očekávání, kdy někdo jiný převezme zodpovědnost a udělá všechno za vás. Z tohoto důvodu, pokud máte aktivně ilustrovat a demonstrovat životní styl pozitivního stavu na základě svého osobního a individuálního života, máte se trénovat v tom,
abyste se stali aktivními, zodpovědnými, nezávislými, jedinečnými a svobodnými účastníky v tomto procesu. Takovým konáním budete úspěšně plnit své poslání a závazek, který máte na planetě nula ode mne. Děkuji ti za pozornost v této záležitosti. Peter, já ti mnohokrát děkuji za tuto velmi potřebnou a aktuální připomínku. Pokud nemáš nic dalšího, co by se nás týkalo, chtěl bych předložit Michailovu první otázku. Jak je z tvé připomínky zřejmé, jeho druhá otázka o rozšířeném používání španělštiny byla zodpovězena tím, že si na ni z bezpečnostních důvodů neodpověděl. Pán Ježíš Kristus, momentálně nemám, co bych dodal. Dej se do toho a polož první otázku. Peter, jeho první otázka se týká záležitostí maskulinity a femininity a sexuálních preferencí, které někteří ličtí tvorové projevují vůči stejnému pohlaví, homosexuality. Já bych do toho zahrnul i lidské tvory, kteří mají obě tendence, bisexualitu. Otázkou je, zda má homosexualita něco dočinění se zpříkladněním dalšího aspektu strachu a pseudoduchovní snahy udržet separaci maskulinních a femininních principů. Toto může být známkou toho, že si netroufají zažít něco nového a neznámého. Je zajímavé si v tomto ohledu všimnout, že i když bylo v tvém novém zjevení mnoho řečeno a napsáno o sexualitě, o této záležitosti nebylo zjeveno nic, s výjimkou jakési stručné poznámky v kapitole 20 nového zjevení Pána Ježíše Krista. Víš, Pane Ježíši Kriste, vůbec by mne nepřekvapilo, kdyby i tebe někteří ličtí tvorové považovali za někoho, kdo má homosexuální tendence, díky tomu, jak tvůj učedník Jan popsal tvůj vztah vůči sobě, že si ho miloval a on se opíral o tvou hruď. Pán Ježíš Kristus, tedy důvod, proč nebylo toto téma nikdy náležitě prodiskutováno, je v tom, že tuto otázku doposud nikdo nepoložil. Zřejmě nebylo příhodné na ni upozornit. Můj vztah k Janovi, a to, co symbolizuje, byl náležitě vysvětlen v jednom z předchozích dialogů. Není třeba to znovu uvádět. Jak však víš, lidská tendence nechápat, dezinterpretovat a všechno zkreslit nezná hranic. Proto nebuďte překvapeni, pokud ličtí tvorové s něčím takovým přijdou, aby ospravedlnili svoje vlastní sexuální touhy a potřeby. Nedejte se ničím takovým zmást. Připisují se mi mnohé a početné věci, které se nikdy nestaly anebo jsem dokonce o nich vůbec neuvažoval. Na druhé straně se o mě a mém životě ještě víc věcí popírá, které jsem skutečně udělal a řekl. Máte zde dva extrémy, jeden je v uvádění mého všemožného typu chování, výroků, postojů a činů, jaké se nikdy nestaly. Ve většině případů to dělají s úmyslem utvrdit se ve svých vlastních názorech, postojích, ve svém chování a v životním stylu. Je lehčí omlouvat své vlastní pochybné tendence, připisují-li se takové tendence i mně. Konec konců, jestliže jsem to dělal já, anebo jestliže jsem byl já takový či se tak choval, pak být takovým je správné, ba i zbožné. A druhý extrém, jeden z nejoblíbenějších u pseudoideologů a tvůrců propagandy z pekel a jejich vědeckých poskoků na planetě nula, který upřednostňují a v němž si libují, je tvrdit, že jsem nevyřkl nic z toho, co je mi připisováno jako výrok, anebo že jsem nebyl tam, kde se říká, že jsem byl, anebo že se nic z toho, co je o mě a o mých skutcích napsáno, nikdy nestalo, anebo pokud se z toho něco skutečně stalo, pak k tomu došlo na úrovni 16% pravděpodobnosti. Ať se tedy díváte jakýmkoliv směrem, nebo si vezmete v úvahu kterýkoliv extrém, oba složí ke zkreslení a výslovnému sfalšování všeho o mně, o mém životě na planetě nula a jinde, jakožto i o mé přirozenosti. Zvykněte si na tuto myšlenku. Chápeš, Petře, jestliže jsou vám předkládána zdánlivě neoddiskutovatelná a nepopiratelná vědecká fakta o mém životě na planetě nula a jak málo existuje možností k ověření pravdivosti všeho, co bylo o mně napsáno a co mě bylo během té doby připsáno, pak je nesmírně těžké nenechat se jejich tvrzením oklamat. Co jim všem v tomto ohledu uniká, je to, že jedním z hlavních důvodů, proč bylo dovoleno nemít takové důkazy a objektivní vědecké možnosti ověřit vše, co se týká mého života na planetě nula, bylo to, aby byla plná zodpovědnost přenesena na každého jedince, k
který si tyto věci ověří svou vlastní intuicí a schopností rozlišení, a tak sám od sebe usoudí, zda tomu tak bylo, či nikoliv. Jednalo se o svobodu volby přijmout mne i to, co jsem oznamoval a dělal, anebo vše odmítnout. Umíš si představit, co by se stalo, samozřejmě z duchovního hlediska, kdyby měly existovat pevné, nepopiratelné, vědecky ověřitelné důkazy o mém životě na planetě Nula a o všem, co jsem tehdy dělala a řekl. Co by to vytvořilo v lidském životě a v životě negativního stavu vůbec? Na základě faktoru takového nepopiratelného důkazu bych je dostal do stavu, že by všechno o mě přijali z donucení, a ne ze své svobodné volby, na základě svých vlastních niterných závěrů, ať už to tak bylo, či nebylo, všechno, co se týká mého života na planetě Nula. V tom případě by každý v lidském životě byl navěky uvězněn ve stavu nevyhnutelnosti a žádné svobody volby. Jak víš a jak jsme opakovali mnohokrát předtím, akceptování čehokoliv z donucení, a nikoliv na základě svobody volby, způsobí, že nic z toho nemůže vstoupit do jedincových niterností nebo jeho nitra. Proto na základě tohoto faktoru to nemůže být jimi přisvojeno. Nemůže se to stát jejich vlastním. Jakékoliv vnucování vždy přichází zvenčí. Nemůže to ovlivnit jeho nitro, kde se to počítá. Duchovní zákon vyžaduje, aby jakékoliv přijetí čehokoliv s jeho přivlastněním anebo přisouzením k jedincovu životu bylo možné jen tehdy, je-li to přijato vlastní svobodnou volbou bez jakéhokoliv donucení ze zevnějšku čili zvenku. Takže donucení lidských tvorů k akceptování čehokoliv o mém životě na planetě Nula na základě vnějšího vědeckého ověření a důkazu by uzavřelo jejich přístup do jejich nitra, kde sídlím já. Paradox této situace spočívá ve faktu, že akceptováním ne z donucení, a ne na základě jejich vlastní svobody volby a svobodné vůle, by totálně, kompletně a věčně eliminovalo jejich schopnost navázat jakýkoliv kontakt s mým pravým já, sídlícím v jejich nitru. V tom případě všichni ličtí tvorové, kteří by mne akceptovali za takových vnějších podmínek, by byli věčně uvězněni ve svém vnějšku. Kdyby se to mělo stát, pak by negativní stav a jeho lidský život nemohl být odstraněn, jelikož jejich život je zakotven v zevnějšnostech. Ještě jednou budiž řečeno, v takovém případě by nemohla být aktivována ani plnost a kompletnost života pozitivního stavu. Dokud existuje negativní stav a pokud vzkvétá lidský život ve svých negativních aspektech, neexistuje žádná možnost, aby se plně ustanovila tato plnost a kompletnost života pozitivního stavu. Jak vidíte z tohoto popisu, jakož i z tohoto odbočení od našeho tématu, důvod nemít žádný zevní vědecký důkaz o mém životě na planetě Nula je zcela zřejmý. Tato situace současně každého na vaší planetě a v negativním stavu uschopňuje k tomu, aby uvažoval o mně a akceptoval můj život všude jakýmkoliv způsobem, jakým chce nebo si přeje, dokonce do té míry, že bude tvrdit, že jsem projevil nebo měl nějaké homosexuální tendence vůči mému učedníku Janovi. Nikomu není nic zakázáno. A nyní jsou tímto druhem přístupu ličtí tvorové uvedeni na své vlastní místo, aby učinili své vlastní rozhodnutí, založené na svém vlastním rozlišování, zda vůbec akceptovat či nepřijmout cokoliv vůbec, a o mě zvláště. Protože je to jejich rozlišování, na jehož základě a s jehož pomocí budou sto akceptovat cokoliv prostřednictvím stavu svého nitra, kde se to skutečně počítá. Vraťme se k otázce homosexuality. Je pravdou, že jedním z mnoha důvodů, proč byly umožněny podobné sexuální vztahy, kromě toho, co o tom bylo řečeno ve stručném komentáři v kapitole 21. velké knihy, zřejmě tyto dialogy budou tvořit druhou velkou knihu, bylo ilustrovat na konkrétních příkladech separaci maskulinity od femininity a femininity od maskulinity, jakož i ilustrovat tendenci a povahu lidské mysli vyhýbat se něčemu novému a odlišnému. Toto však není jediný vážný důvod. Další důvody pramení z funkce a účelu sexuality. Její funkce a účel byly obšírně popsány ve zmíněné 20. kapitole Nového zjevení Pána Ježíše Krista. Jak si pamatujete z té kapitoly, sexualita má mnohem širší význam, než aby byla omezena výhradně na pohlavní, fyzický či jakýkoliv jiný druh styku. Byla definována jako moje energie životní síly, vitalita, elán,
moc a nástroj všezahrnujícího sdílení a získávání poznání o mně, ostatních a o sobě samotném, nepřetržitě vyzařující ze mne skrze celé moje stvoření a zpřístupněna jakékoliv sentientní entitě, kdekoliv a kdykoliv. Ve smyslu výše popsané funkce sexuality je jasné, že jakýkoliv vztah vůbec, bez ohledu na pohlaví, pramení a je umožněn prostřednictvím této sexuální energie. Ve světle chápání této role sexuality je jasné, že zde nehovoříme o pohlavním styku, jak ho přijímají ličtí tvorové. Pro ně slovo sex neznamená nic jiného než mít pohlavní styk anebo se pomilovat. Toto je extrémně omezené a nevhodné chápání a pohled na sexualitu. Kvůli tomuto faktu nebo tomuto nevhodnému pociťování sexuality, zredukovanému na koitus dvou lidí, širší a vhodnější chápání sexuality, které ji definuje jako zdroj, základ a impuls pro ustanovení jakéhokoliv vztahu, skončí v jejím rozšíření na pohlavně koitální akt i mezi dvěma partnery stejného pohlaví. Jinými slovy, v lidském životě, který bere na jedné straně všechno extrémně a na druhé straně úplně redukuje jakýkoliv význam toho na nejméně významné aspekty, se všechno manifestuje v jakémsi vztahovém uspořádání, které umožňuje ilustrování tohoto faktoru extrému neboli redukcionismu. Takže, jestliže jakýkoliv vztah vůbec pramení a odvozuje se ze všeobecné sexuální energie, vyzařované ze mne do všech a všem ve soucnu a bytí a v pseudojsoucnu a pseudobytí, pak, protože je to přece sexuální energie, musí být konkrétně zastoupena a ilustrována v sexuálních vztazích některých lidských tvorů takovým způsobem a stylem, jakým ličtí tvorové chápou a praktikují sexualitu. Kvůli lidskému zredukování sexuality jen na koitus dvou lidských tvorů, a protože sexualita tvoří základ jakéhokoliv vztahu vůbec, pak je pro ně podle jejich názoru logické a správné mít pohlavní styk i s partnery stejného pohlaví. Takto přibližně lidská homosexualita a bisexualita vznikla. Jak z tohoto vysvětlení vidíš, bodem vzniku těchto dvou praktik, jakožto i jakýchkoliv lidských sexuálních praktik, bylo nesprávné, pokřivené a zkreslené chápání role, místa a funkce sexuality, jak je pojímána, vnímána, chápána a praktikována v mém stvoření. A toto je vše, co je v této době o této záležitosti potřebné odhalit. Petr, děkuji ti mnohokrát za toto vysvětlení. Je dnes ještě něco k projednání. Pán Ježíš Kristus, rádo se stalo, Petře. Pro tentokrát je to všechno. Přeji ti nádherný den.